Zdraví dámy a pánové, chlapci a děvčata, moje jméno je Forexin a já vás vítám již u pátého dílu z S27 a teďka jsem právě zjistil, že mi vyhodili z cechu. Takže pokud máte cech v top 10, tak mi určitě pošlete pozvánku, já to přijmu. A můžete mi napsat i na Facebook a určitě mi napište, já to hnedka přijmu, protože teďka mi vyhodili za to, že jsem se nepřihlásil do cechovní bitvy, ale u vás to určitě dělat nebudu a budu se přihlašovat jako vzorný chlapeček. OK, takže ještě předtím, než půjdeme vlastně rozdrtit někoho v podzemkách nebo půjdeme do arény, tak vám chci představit hru League of Angels, kterou jsem vám představoval i v minulém videu. Teďka to hraju i s Nitusem, takže pokud jsem moc rád teda, že už to se mnou i hrajete, že se mnou komunikujete na Skypeu a pomáháte mi vlastně v questech, jsem moc rád, pokud se chcete i vyregistrovat a hrát se mnou i s Nitusem, tak máte vlastně odkaz v popisku videa, vlastně rozklikněte si to, registrujte se, tady napíšete váš e-mail, napíšete tady třeba, já nevím, jestli máte Josef Pačo, zavináč, seznam.cz, nějaký password, napište tady samozřejmě pravý e-mail, dejte play free, napište mi váš nick vlastně do komentářů do tohle z toho videa, já si vás přidám a budeme spolu hrát. OK, takže už jsme na s27.sevgame.cz, máme 46 hobiček, což je uměrné tomu, jaký máme level, což je husté, máme 46. level a 46 hobiček, nemáme žádný ten cech, ale to nevadí, my se bez toho na chvíličku doufám obejdeme a půjdeme rovnou tedy do arénky. Tady vyrušíme v klidu třeba tady Libraxe z cechu Magic Boys. Jinak, pro vlastně fanoušky mých starých účtů, jako je Johnny Banek, Speci a tak, tak vám určitě říkám, nezoufejte, už jsem to vymyslel, budeme pokračovat v té staré sérii, vlastně s Let's Playem 56 a ty videjka budou, takže určitě se nebojte a já už jsem si to tak všecko rozplánoval, doplánoval a myslím, že to bude super. OK, takže jdeme už tady s Forexinem na podzemí, na co už netrpělivě čekáte. A doufám, že dneska poskočíme, nejak v minulém Let's Play, kde jsme sundali jenom dvě podzemka, ale dneska tuším, že to bude trrrr a všecky spadnou. Takže OK, takže jdeme tady do sluj hrdlořezů, tady máme větrného elementála, který nás větrem ofukne a vylecíme, jak v Harry Potter, jak to bylo to kouzlo, Expelliarmus a vyhodilo vás to, že jste nevěděli. OK, takže doufám, že dáme větrného elementála, který je úroveň 52, my jsme pouze 46 a ještě je to hajzl na co on je? Na obratnost, no a to je pro válečníka nejhorší. To vy víte, ale stejně jak jsme ho teďka simulí. Takže první podzemko v tomhle to let's play je dole, ale bohužel bez epiku a to máme epic event a nic mi nepadlo. OK, takže koukneme se, koho tady máme dále, Pirát Temnovous. Ten je obratnost taky, tak toho ani neskouším, ten nemá smysl. Tady Doly Slávy, tady je kamenný troll, který je síla a vytrvalost, takže tohle z toho určitě dáme, protože má jenom o trošku více životů. My vlastně nemáme elixir věčného života, ten jsme si měli poprotáčet. No, uvidíme, jak se nám bude dařit bez něho. Pokud by to bylo, že by se nám nedařilo, tak si ho samozřejmě koupíme. OK, takže ty kamenný trole, co máš ksicht jako učitelka češtiny, ty se těš, že tě teďka rozdrtím a padne z tebe epic. Takže dívej se, 7068, my nic s tím štítem neblokujeme a teďka zrovna jsme něco blokli, to jsem rád. On naštěstí štít nemá, ale on to prackou blokuje. No, teďka nám, ne, teďka zrovna ten štít vytasil, když ho neměl vytasit. OK, takže víte, jak my to uděláme? My to uděláme tak, že se ještě koukneme, jestli sejmeme lstivého holonka a pokud ne, tak si ten elixir bohužel budeme muset vytočit, ale tohle z toho už musíme dát. Sice má větší, o dost větší vytrvalost, ale my máme celkem i o dost větší sílu, takže by měl padnout. Chlape, padni, no dobře, takže zkusíme si trošičku poprotáčet ten elixir věčného života. Doufám, že padne a my nemáme ani zlaťáky, my jsme chudí. Nevadí, prodáme epic, pokud padne. Ouuu, a nepadl azab. Takže tohle to prodáme, ne. Prodáme tohle to a už máme lovečoky. Takže ještě nemáme lovečoky, ještě prodáme tohle to a už máme lovečoky a máme to zadarmo bez houbiček. Takže super, hnedka si to nasadíme místo tohle z toho škaredého červeného eliku. Tak a už jdeme na ně. Tak teďka se těšte. Takže uvidíme, jestli nám to pomůže s tím stivým holomkem, ale já věřím, že 100%. Já jen vyzkouším, jestli máme soundy. Jo, běží soundy, je to všecko v cajku. OK, takže ale i s tím elixirem věčného života na něho nemáme. Jak to? Co se děje špatného? Máme špatnou karmu, špatnou čakru, máme špatné emoce a duchy kolem sebe, protože toho lstivého holonka nemůžeme porazit. Tak doufám, že porazíme aspoň Piráta Temnovouse.
Takže ten má tisíc, ne, toho neporazíme, to už jsme říkali, že neporazíme. Já teďka zmatkuju, protože mi to nehorázně sere. Máme elixir věčného života, máme všechno a stejně nepadají ty podzemka. Ale i když jedno už padlo, takže to jsem rád, 101 114, teďka je to fakt těsné, 91, 104, 82, ne, neblokuj nic, ty jeden hnusný modrý trole. 79, 61, 64, 61, 49, 51, to je úplně naprosto těsné, kdybychom teďka začali blokovat tím, ne on, my potřebujeme blokovat. My potřebujeme blokovat střely. No dobře, já to popřetáčím, protože to by mohlo být ještě nadlouho. Jo, je tam, ale bez epiku nějaká sekírka, ale nějaká špatná, ne, dobrá. 70, 88, ne, je horší. To ale nevadí. Dobré pozitivum je, že už spadly dva podzemka. Jinak ještě ohledně toho League of Angels, opravdu se jako nebojte, že to s váma nehrajeme, hrajeme to a i s Nitusem to hrajeme a ti, kteří vlastně to se mnou hrajou, tak to už ví. Mám na to zřízený i speciální Skype, Forexin hraje, tam si mě přidejte, protože jsem si řekl, že více s váma chci hrát hry a více se s váma zapojovat do toho, protože jsem si řekl, že když budu jenom tak nečinný a vlastně nebudu s vámi vás nijak zapojovat do té mojí tvorby, tak to potom bude o ničem. A teďka doufám, že se to změní. A více se vám budu věnovat, ale tak to už vy jste určitě poznali, ti, kteří se mnou hrajou hry a komunikujou, takže tak. OK, Forexin versus Stevie Holomek, už asi po čtvrté doufám, že ho dáme, prosím, proč se nám s tím nedaří. Stevie Holomkem jeden, co má šavli špatnou. OK, nevadí. Co máme tu? Tady máme sukubus červených světel, ale to je taky obratnost, to je nedobré, protože když fakt opravdu proti valečníkovi postavíte průzkumníka nebo někoho, kdo má tu zasranou, když to takhle s prominutím řeknu obratnost, tak je to fakt potom bída, no. Ještě zkusím tady párkrát toho ctivého Holomka, i když tady asi nevěřím, že se stane zázrak, tak... Dáme to do 10 houbiček, ještě si zkusíme trošičku vyplosovat, ale to už asi moc ani nepomůže. Tak, Stevie Holomek, pojď, prosím, štěstí, zapracuj. Ale bohužel asi vytrvalost je více než síla. Asi ano. OK, do 5 houbiček, to by byla úplně krásná třeštička do dortu, kdyby jsme toho Stevieho Holomka porazili. Ale my ho asi neporazíme. OK, utratili jsme skoro 50 houbiček a porazili jsme jenom jedno podzemko. Ale to nevadí, a i tak jsem rád, že aspoň něco se dělo. Doufám, že i vy jste rádi, takže pokud se vám tohle z toho kratičké videjko líbilo, určitě zanechte like. Pokud ještě nemáte odběr na tomhle channelu, jemněte i odběr, zaregistrujte se do hry League of Angels, napište mi vážný do komentářů a já se s vámi loučím. Čus.